Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa. Chci s váma rychle mluvit jenom o jedné jako velmi důležité věci. Pokud jste dělali příjmačky a nedostali jste se, jo. Spousta škol odevírá druhý kola, takže neházejte flintu do žita, nic ještě není ztracený. Můžete se dostat ještě na nějakou prostě jinou školu, jo. A spousta škol ještě odevírá, odevírá druhý kola. Třeba naše IT gymnázium první IT gymnázium v Satalicích, pokud jste z Prahy, tak taky bereme do druhého kola. Jo, čekají vás sice jako poměrně náročný přijímačky ještě, musíte prokázat, že něco jako umíte a že vám to myslí a každá škola bude mít to druhý kolo přijímaček trošku jiný. Důležitý informace, které k tomu jsou, jo. neexistuje bohužel žádný celostátní registr škol, který by jako jak to říct, prostě odebírali ty druhý kola, ale spravujou to kraje. Takže na stránkách krajů najdete uh, ty, ty informace, které školy ještě mají volno, je tam dokonce třeba napsaný i kolik, uh, kolik mají míst a tak dále. Jo. Do popisku pod videa vám hodím odkazy, abyste si mohli rovnou prokliknout hele jsem z tohohle kraje a mohli jste se jít podívat, jaký školy u vás vypisují druhý kola. Jo, tak jsem si říkal, že tohle je vlastně jako důležitý, protože aby, abyste se dostali aspoň na nějakou střední školu. Díky moc, mějte se krásně a těším se na vás u dalších videí. Čau.